Zdarec lidi, dneska vás vítám v mém tutoriálu a dneska bych natočil video pro nováčky ve World of Tanks, zkráceně Vodko, a stručně vysvětlím, co se tady dá dělat pro nováčky. Takže bychom se do toho mohli pustit. A teď, jak vidíte, jsem v bitvě. A tady bych pronesl pár slov. Takže to je například, vám řeknu, kde se tu píše, jak si vyměnit náboje, ukázat si na sektor, jak si přidat kamaráda, a myslím, že to bude všechno, takže to vám teď řeknu, a potom něco v garáži. Takže text píšete pomocí Enterem, dáte Enter, napíšete něco, odešlete to, když to píšete zelenýmu, tak to je jako váš tým. Když si to chcete napsat všem, tak dáte tabko, změníte tedy text pro všechny, takže tady taky něco napíšete, takže to všichni budou vidět. A je ještě jeden text, ale to je na chatu. Takže to by bylo všechno. Potom vám vysvětlím, co to je chata. Dále, jak si ukážeme na sektory. Sektory se dělají pomocí CTRL a kliknete si na jeden sektor nějaký, třeba tady. Tady máte informace o tom, kdo vám zemřel tady. A dále můžete tu mít, jak vidíte tady nahoře, obsazují nám vlajku, což je tato vlajka. To se taky dá. Dále, zapomněl jsem, tady máte FPS, všechno, jak vám to bude fungovat, jestli to vidíte. Co dál ještě? Dále můžete tu dát příkazy, nemusíte to ani napsat, můžete sem dát nějaké příkazy, třeba F4, to je braňte základní. Mám to v angličtině, ale můžete to použít v češtině. Dále F5, to je potvrzuji, a F6 je zamítám, F7 je pomoc a F8 že nabijím. Takže to by bylo všechno. Jak tady vidíte, jestli se chcete podívat na životy, ne s procentama, ale normálně kolik má životů nepřítel, tak si dáte Altko, jak vidíte. A ještě jsem vám zapomněl říct, jak si tu někoho přidat prostě. Jestli si někoho chcete přidat, dáte CTRL, zmáčknete si pravým tlačítko na nějakého tančíka tady, na levé straně, dáte si ho do přátel, nebo tady máte i klidně, ho můžete zažalovat. Může dostat ban. Co dál? Jestli chcete dělat takový hustý fotky, tak můžete pomocí Včkem. Ne dvojitým Včkem, ale Včkem. Vyměňujete si náboje pomocí pod F1 a F2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, myslím. Také se dá. A co jsem ještě zapomněl? To je všechno, no. Jo, s tou obrazovkou takhle Včkem. Jestli si chcete zaměřit nepřítele, tak si kliknete pravým tlačítkem, ale moc bych to nedoporučoval. Ještě bych řekl pár slov ke hře, že to je docela jako hodně dobrá hra, takže bych doporučoval. Máte tu asi tak 20 map, méně než 20 map. To si je vyzkoumáte, myslím, až za každou úroveň budete mít, myslím, nové mapy. Vidíte, jak střílím. Tady máte označeno, kolik se vám nabíjí.
Tady máte všechno, kdyby vám něco tady zničili, tak to bude tady jakoby svítit. A jinak tady vidíte vlastní životy. Jo a vidíte, tam je teď tančík, to je Matilda. Už se na ní vrháme. A M37 tu bude, myslím, že poblíž. Nevíme jistě. Tam už nedošáhnu na ně, takže pojedeme na ní zhora. A zničili jsme prvního. Dále, teď přijedete do garáže a teď vám vysvětlím, tady třeba, tady máte splněné mise, tady máte vaše score, ale jestli vaše score a kolik jste dostal kreditu, kredity jsou peníze jakoby, zkušenosti se používají k odemknutí tanků. Takže jsem dostal 7978 a expu jsem dostal 364. Jak si vyzkoumat tanka? Vyzkoumáte si ho takhle, že nebo tanka, nebo náboje, nebo dělo a tak dále. Třeba můžu si tu vyzkoumat něco, to potřebuji vyzkoumat, takže si to vyzkoumám, stojí to 29 000, vidíte to sami, tak si to koupím například, mám ho koupenýho, vidíte, tady mám zelenou, takže nemůžu si ji koupit, jinak je tu 7 národností. Dále, to je váš rekord, kolik jste zabil, kolik máte medailí, tady máte vozidla, který jsem měl, statistiky, medaile tady máte a celkové skore. Jinak tady máte vojáčky samozřejmě, až budete mít 100, tak můžete si tam přiřadit schopnost, jinak servis. Vidíte servis, dám si OK. Když vám to takhle bude blikat červeně, to znamená, že nemáte náboje a jestli dáte bitvu, tak jedete bez nábojí. Jinak, co bych tu ještě řekl? Dále, jsou tu cvičné bitvy, můžete si je vytvořit, to si sami zjistíte, nebo chcete k někomu se připojit, tak na to kliknete, on vás vezme nebo nevezme, to je jedno. Toto je sklad, tady si můžete prodat něco, třeba dělá, docela to používám, tady si kupujete tanka, ale nemusíte, můžete si ho koupit na stromě. Dále, je tu ještě chata, jak jsem říkal, když tu něco napíšete, tak se vám to odešle do bitvy, třeba když jsem mrtvý a jste v garáži, tak se to odešle k bitvě. A tady máte kamarády, prostě kliknete si na jednoho, dáte pozvat, on se vám připojí a můžete si s ním zahrát. Vlastně hlasová komunikace, jestli ji chcete, potřebujete nějaký Skype, dáte kvečko a mluvíte. Abyste
uvolnili hlasovou komunikaci, půjdete si do menu, nastavení, půjdete si na hlasitost, tady to povolíte jasně, tady si nastavíte mikrofon. Doporučoval bych při tomto prvním hlasitosti 100, citlivost 20 a pod tím taky 100 bych doporučoval. Jinak, tady si můžete podívat, jak byste chtěl vidět nepřátelského tanka. Tady zas to nevím, už jsem zapomněl, pardon. Tady máte hlasitost, tady máte grafiku a tady je to všeobecně. Jinak máte tu servery, dělí se to na servery od EU1 a EU2. To je úplně stejný. Tady máte mise a za každou splněnou misi máte peníze nebo nějakou prostě odměnu. Tady máte výcvikovku, takže pro začátečníky, když potřebujete peníze, dejte si výcvikovku, dostanete 6000. Tak to by myslím, že bylo všechno. Ještě jsem zapomněl, jak si někoho přidat do přátel. Tady si napíšete to jméno, třeba Jirka. Jirka? Tam není? Jo, je, takže si ho přidáte pravým tlačítkem, jak jsem vám to ukazoval v bitvě. Můžete s ním i chatovat. Dále je tu Rota, moment. Rota. No, to myslím, že bude všechno. Takže Rota už tu není, takže všechno. A jo, jestli byste chtěli vytunit svého tanka, tak můžete jít na kamufláže. Tady si to koupíte vždycky na 30 dní nebo na 7 dní. Obrázky tu máte, anebo písmo, což je také dobré. Takže děkuji, že jste se podívali na moje video, hodně úspěchu ve vodku a mějte se, čau.